napsali byste mi na svůj trenéru, vidíte ji. Výborně. A kde jsou fanoušci? Já se s vámi takhle ptám, protože jste si teďko naběhli. A já bych chtěl vidět i vás v kategorii na 27 let. A těším se. Půjdete. Tancujete. Výborně. Těším se. Holky, vaše sestava byla nádherná. Choreografie. Úžasná. Ladili jste modrá, modré, červená, červené. Krásně. Tak vaše trénové, ve všem tak povedali slib, takže dejte na něj